Co se mi stalo, když jsem decentralizovala muže? Což znamená, že nemám partnera, nehledám partnera a nechci ve svém životě momentálně žádného partnera. A když jsem tohle rozhodnutí udělala, tak mi vznikla v životě jakoby mezera nebo prostor prostě. A já jsem si všimla, že vlastně já mám ráda čas sama pro sebe, čas o samotě. Jo, vždycky jsem to měla ráda, i když jsem někoho měla. A většinou jim to vadilo. Ale já jsem si uvědomila, že se tam začaly objevovat emoce, které nebyly úplně příjemné. A myslím si, že možná tyhle emoce zažívá každá žena třeba po rozchodu. Protože my, jak jsme od malička podmiňovaný, že musíme mít toho muže, že to je ten náš goal, tak ta naše identita se od malička začne navazovat na to být v tom vztahu, být v tom partnerství. A co já jsem si uvědomila, je to, že já vlastně truchlím, že jsem nechala tu verzi té malé Teresky, která prostě byla živá, kreativní a chtěla objevovat svět, ta, která ještě nebyla prostě podmíněná tady tím vším, tak, že jsem ji opustila. Že jsem prostě si ji nevybrala, že jsem ji zanedbala a že jsem ji prostě opustila. A to je ono. A vlastně já mám pocit, že spousta z nás odmítá tady těmhletěm pocitům čelit a prostě radši jdou do toho dalšího vztahu, aby dostali ten hit toho dopaminu a nemuseli čelit tady tomuhle, že vlastně tam nechali tu verzi sebe samý, tu, která byla prostě kreativní a taková jako hravá a milující a vynalézavá a zvědavá a chtěla dokazovat spoustu věcí, takže jsme ji tam prostě nechali a vyměnili jsme ji za 10krokovou rutinu, noční, ranní a push-upky a podpatky, abychom se líbili těm mužům. A už jsme si nedali ten prostor pro sebe a co vlastně se líbí nám a co chceme my.